Tak dneska si zahrajem Granny. Adam mi nechtěl hrát. Tak, já zkusím speedrun. Tohle je on, tak já zkusím speedrun. Tak, jdeme. Většinou to natáčím s Adamem. Jenže ten to nechce. Tak. Už babka. Give me them cookies back! Tak jedu. Klíč. Mám klíč. Tam má plíce jak nějaký starý důchodec, který celý svůj život Ježiš, to je fakt. A tady je robota. Tak jedu. Tak jedu. Tady, takhle skočím. To se jim takhle trošku nepovedlo, protože tady toho robota, když si dám, tak už si ho můžu odedat. A vypadá to strašně. A proč tady má ta Granny nějaký tyhle ty dráty z druhé světové? Give me them cookies back! Tady je to nejtěžší, tady to bludiště se mu vůbec nedává. Já už myslím, že to je tak. Do rytě. Moje první smrt asi. Tak. Doufám, že teď to dám. A pohodičku. Já jsem umřel, ale mám toho robota. Už 2 minuty natáčím asi. Hop. Ještě koukám nenávidím. Si pamatuju, že to bylo někudy tudy. Nečeším zuby. Nechci auto. K čemu by bylo? Já jsem tady. Tak. Give me them cookies back! Ne. To mě furt nahání kvůli tým sušenkám. To jsou můj nový. Bude Kauflandu ma postarat. Tak. Hop. Au! To bolelo. Zkusím takhle obskočit. Tak. Yes. To raťata. No to je těžší jak to bludiště. Au. Dobře, tak to budu dělat jako Kidos. Hop. Ja. Tak. Hop. Už teď jsem jak děda, já, ona mě nakazila, ta babka jedna. Aha, ona chtěla závodit, tam čekala celou dobu jako. A to má jak rychlej vozík. Jsem Big nebo co?
To bylo natěsno. To bylo taky natěsno. Cookie z oka. Who's running? Bradley's coming to get you. Oh, there you. Bradley's coming to get you. Bradley's coming to get you. Give me the cookies back. Give me the cookies back. Give me the cookies back. Oh, there you. Where are my glasses? Babka jedna. Cookie z oka. Who's running? Give me the cookies back. Tak. What's my time? Bradley's coming to get you. Give me the cookies back. Who's running? Bradley's coming to get you. To jak zombie. Se naklonoval někdo do labotu. Konečně. Teď jdu tam. Hop. Jsem tady. To je konec. Tak, tady si sežeru cookies. Si pamatuju, že když je sežeru, tak budu tloustnout. Jsem jak tlustej. Tak to už je radši stačí. Tak tady je na konci ještě toto. Tak brum, jsem tady. A tohle bude konec celého videa. Jasný? Jasný? Byl to speedrun. Takže doufám, že budu úplně že budu první, že budu na té tabulce. Tak. A počkej, co je tady toto? Jo, jsem první. Tak. A tohle je konec videa.